ty jsi se dneska zúčastnil v panelové diskuzi jako Véru na téma zhodnocení minulého roku a plánu na letošní rok a roky příští. Vím, že zastupuješ společnost Programia, která je výrobcem takových velikých sofistikovaných e-shopů. Myslím, že tvým uším dneska musela znít docela dobře zpráva ze studie, kterou jsme tady prezentovali, a to, že desítky procent provozovatelů e-shopu, těch našich respondentů, prohlásili, že v letošním roce se chystají významně investovat do technologií. A moje otázka zní, samozřejmě nemůžeš mluvit za všechny české výrobce internetového obchodu, ale jestli, a i tyhle ty pochybnosti tady v diskuzi zazněly od klientů, jestli výrobci internetového obchodu dokážou stíhat tomu tempu klientů, protože jsme tady slyšeli konkrétní příklady stížností ne na konkrétní firmy, ale tvrdili tady zákazníci, že jejich dodavatelé e-shopu je dokážou docela dost brzdit v tom rozletu. Jak vidíš tu situaci? Za mě musím potvrdit ty slova, které tady zazněly, protože cítím i tak, jak při tom každodenním fungování naší firmy, že těch poptávek je čím dál tím více z pohledu těch klientů, nebo respektive zjišťují stav, máme kapacity, nemáme kapacity, jsme schopni řešit, nejsme schopni řešit. A já mám takový pocit, že samozřejmě, já tomu říkám životní cyklus toho klienta, který provozuje ten e-shop, tak za tu dobu nebo za to své fungování se minimálně jednou, dvakrát vystřídá prostě v rámci toho systému, který provozuje. A že ta stálost té technologie, na který funguje, je v nějakém horizontu třeba 3 až 5 let. A že po těch 3 až 5 letech uvažuje o nějaký změně. No, ta výměna, že ta dynamika toho rozvoje. Přesně tak, ta inovace a možná i jako dlouhodobost toho vztahu, a ne každý ten výrobce toho e-shopu dokáže uspokojit všechny ty klienty tak, jak by asi chtěl. A samozřejmě některý ty klienti se cítí, řekněme, míň uspokojený z pohledu těch inovací, rychlosti reakcí toho klienta. A to, co je hrozně důležité v tom fungování toho provozovatele, toho e-shopu, je rychlost těch změn. Jako to znamená, a ten provozovatel nemůže čekat řády měsíců na to, než udělá nějakou změnu, kterou prostě potřebuje do druhého týdne, třeba řeknu příklad. Jo. Takže jako za mě cítím z toho trhu ty slova, která tady zazněla. Jo, opravdu ty klienti uvažují, a ptají se, řeší se různé, a řekněme, konzultace k tomu, jestli ta technologie současná je správná, a v případě změny, co by to pro ně znamenalo, jaký jsou, řekněme, problémy nebo takový ty provozní věci, které znamenají, když vyměním e-shop, budu mít menší návštěvnost a z pohledu vyhledávačů, a případně, co ti můžu získat, jo, s novou technologií, s novým, řekněme, shopem a funkčností, kterou v tom e-shopu budu mít. Takže to určitě potvrzuji tady ty slova, která zazněla, je to... Já si myslím, že je to trošku škoda pro samotné výrobce e-shopu, že tady dneska zaznělo od některých velkých hráčů v panelu, že prostě mají své interní týmy, že jo, to je, si myslím, že trošku výrobci e-shopu prokaučovali svoji příležitost a ztrácejí důvěru a velké hráče, který už mají významný obrat, to nutí k tomu, že musí mít interní tým. Myslíš si ty, že s klientem, i s velkým klientem, který má obraty v řádech 100 milionů korun, možná některý miliarda korun, udržet trvalý vztah takový, aby prostě měl externího dodavatele a já nevím, například nějaké poskytování zdrojových kódů, společná práce, interní tým, externí tým. Je to třeba cesta, kterou jdete? Za mě, to, že ty velký hráči mají tu interní část, řekněme, tu vývojovou část u sebe, chápu a rozumím tomu. Jo, je to samozřejmě v rámci té předchozí otázky ta rychlost těch změn. Takže lze nalézt to řešení, ten klíč, tomu, že bude hybrid. Prostě, ano, jako za mě je ta cesta, že dneska ten výrobce e-shopu, pokud chce, řekněme, mít spolupráci s takhle velkým klientem, je v tom, že určitou část, řekněme, takový ty operativy denní, kterou potřebuje jakoby tu změnu toho e-shopu. Malé rychlé změny. Prostě přesně tak. Je to o tom, že tam může fungovat 1, 2, 3členný tým jako interní, který většinou kooperuje a spolupracuje s tím výrobcem té platformy, toho e-shopu, kde oni jsou vyškoleni, zaškoleni do tomu, aby rozuměli tomu systému, aby dokázali řešit rychlý operativní změny. A samozřejmě nějaký větší technologický celky se většinou řeší potom s tím výrobcem, kde společně třeba. Přesně tak. Takže je to trošku ale taková filozofie, která tady dřív u výrobců e-shopu nebyla. Otevřít se tomu klientovi, být hodně důvěry, přístup ke zdrojovým kódům, dokumentaci. Přesně tak, je to o důvěře vzájemný, kdy ten výrobce dává svoje know-how tomu klientovi otevřeně. A na druhou stranu i ten klient zase jakoby musí být pro toho
toho výrobce tím partnerem, že to, že to nezneužije jako kdyby ve svůj třeba vlastní prospěch nebo v rámci nějakého konkurenčního boje a tak dále. Jo, ale cesta velkých systémů a velkých provozovatelů si myslím nemá jiný řešení, jo, protože v téhle chvíli... Jako aby se ho výrobce e-shopu udržel trvalé, aby neměl 100% interní tým, tak prostě tahle ta otevřená jako... Přesně tak, ať už bude fungovat jakákoliv symbioza, spolupráce s tím výrobcem a provozovatelem, tak to, že mám tam člověka uvnitř té firmy, který mi zajistí nějakou rychlou operativu, se nedá podle mě zajistit tím, že bude outsourcovaný programátor na fulltimeově, tak vždycky je to lepší, když je trošku jako je ten člověk tam, že je tou kulturou té firmy a má ty informace a dokáže třeba dobře spolupracovat i s tím provozovatelem. Jo? To znamená, že dokáže přenášet ty požadavky z té firmy na toho výrobce toho e-shopu, kdy se dokážou dohodnout na tom postupu, jak to udělat. Přesně tak. Prostě tě dnešní padá něco dál, jako řediteli firmy, která vyrábí e-shopy, prostě obohatila tě nějak? Nebo co je tady klíčová message třeba pro tebe, kterou si odneseš? Pro mě jsou tady dvě myšlenky hlavní. Kdybych to zhodnotil celkově tak, jak dneska ten panel byl postavený, tak mně se líbilo ta různorodost těch speakerů, který tady dneska přispívali do té panelové diskuze od velkých po menší a středně, středně velký provozovatele e-shopů, kdy jsou to různé zkušenosti z různých oborů, jo, z různých pohledy, prostě prodejních segmentů, přesně tak. Tak to si myslím, že bylo super, jakože to nebylo jedním směrem, jako na jedné vlně, že by se prakticky všichni na všem shodli. Tak... Takže každý se v něčem našel, myslíš, z toho postěkačstva. Tak, jakože každému si myslím, že to mohlo dát něco zajímavého pro ten jeho biznis. A druhá myšlenka, a samozřejmě to klíčový, co já i považuji jako v rámci našeho vývoje a našeho směru, kterými razíme, tak je personifikace a personalizace toho e-commerce řešení, jo? Protože podle mě to je to důležité, na čem dneska ty e-shopy můžou stavět a můžou s tím fungovat hlavně do budoucna. To znamená vytěžit ze stávajících zákazníků, neakvírovat pořád nové za drahé peníze, ale když už ti nové klienty zajistí, tak maximálně vytěžit. Chovat se k ním korektně a udržet je prostě. Je to přesně tak, jak tady zaznělo i v té diskuzi, v té panelové. Je to o tom, že toho zákazníka a práce s tím zákazníkem musí být nějakým způsobem uchopitelná i systémově. Jo? A dneska ta personalizace a personifikace, ať už se budu bavit o transakčních datech, nebo o tom, co ten vlastně zákazník hledá na tom e-shopu, jo? Nebo jaký produkty si prohlížel, tak to jsou podle mě ty informace, které ten provozovatel potřebuje vidět a potřebuje s nimi nějak automatizovaně pracovat pro to, aby dokázal s těmi zákazníky třeba lépe komunikovat, nabídnout jim to správný zboží, o který by měli zájem, ale nezásobovali třeba věcma, který je vůbec nezajímají. Přesně tak, jo, to, že podle mě nabídnu tomu zákazníkovi ty správné věci, které by zrovna mohl potřebovat, je to o tom, že se o něj starám a že chci znát jeho potřeby. Jo, to znamená, a ta větší míra a spolupráce, ať už s tím zákazníkem v tom, že mu nabídnu ty správné produkty nebo tu správnou službu, kterou by mohlo potřebovat, tak samozřejmě ta komunikace může být mnohem efektivnější vůči tomu zákazníkovi. Ale znamená to stavět ty shopy úplně jinak, prostě ne statický shopy, kde někde budou nějaké kategorie, kde někde něco. A jak dneska řekl jeden ze speakerů, myslím si, že to byl Honza Vetýška, tak řekl, že personifikace je výzva budoucnosti, prostě je to, co přinese biznis, ale že jeho názorem je, že ani ti největší hráči v Česku to ještě nedělají 100% dobře. To znamená, stojíte před výzvou, jak hlavně výrobci e-shopů a jejich interní týmy, tak prostě klienti, aby vůbec pochopili tuhle myšlenku. A... Je to přesně o tom, že mám pocit, že to tady ty velký hráči se pokouší dělají to. Jo? Já nedokážu. Taky si myslím, že by to nedělali, že to úplně jako že teď jo, to je o tom, kde budeme hledat tu hranici 100%. Jo? Dělám to na 100% nebo dělám to na 80%. A tak jak zaznělo třeba Amazon, jeden z těch, řekněme, vzorů té personifikace a personalizace, tak samozřejmě má to propracovaný, si myslím, do nejmenších detailů a to je ten cíl každého toho velkého hráče, který dneska tady funguje a to, jakým způsobem k tomu dojde nebo jaký nástroj k tomu má, to už je potom věc té technologie a právě toho, jak ten systém je postaven a jak dokáže reagovat pružně třeba na ty změny, které jsou potřeba v tom systému udělat. Perfektně. Radku, moc děkuji za názory a doufám, že se uvidíme na některé z dalších akcí a konvéru. Děkuji. Ahoj.